Poprosím tady Kortyho, aby nám nastoupil předplatno a samozřejmě i Veďu. Takže děláme Kortyho, samozřejmě můžeme za potlesku. Perfektní gesto, tak poprosím, nebo zeptám se, ty jsi Korty, odkud jsi k nám přijel? Já jsem přijel z Prahy. Přijel z Prahy, zeptám se, nějaká speciální příprava na dnešní den? Jenom ledr. Jenom ledr. Já si věřím. Jo, to někdy je potřeba, uvidíme, jak to s tebou dopadne. Zeptám se, ty jsi přijel jednoznačně pro první místo a všechno ostatní bude, jak bys pro tebe zklamání, nebo stačí ti druhé, třetí? Já jsem přijel hlavně pro zábavu. Jo, to rád slyším, to jsem chtěl slyšet. Dobro, že já to tady z pravici opustím, zeptám se soupeře, ty jsi odkud k nám přivítal? Spod Krkonoší s Vysokým Rizerou. Zeptám se, nějaká speciální příprava na dnešní turnaj? No, po dvou letech jsem to zapnul, no. Takže bude velice zajímavé. Budeš spokojený i třeba, když nebude to na bedně? Určitě ráno. Já se jdu pro vítězství. Dobro, takže to je z mojí strany vše. Já poprosím tady kluky, aby se přesunuli k poháru. My si vyškrtáme mapy. Tak. Jeden fix, druhý fix. A škrtá se systémem, že se hraje BO3, to znamená Korty škrtne mapu, kterou nechce hrát, určitě. Že Korty škrtá mapu, kterou nechce hrát. Takže škrtáme teď Vedry, škrtá mapu, kterou nechce hrát. Takže Blackpink máme škrtnutou. Korty vybírá mapu, kterou budeme hrát jako první. Jo, zakroužkuj to normálně. Takže zakroužkováme, takže uvidíme první mapu Catalyst, Vedry zakroužkováme mapu, kterou uvidíme jako druhou určitě v dnešním dni, což je Neon Violet Square, a teďkom Korty škrtá mapu, kterou nechce hrát. Takže škrtáme, tam nevidím přesto, co to je, a Vedry škrtá poslední Blackwater. To znamená, my dnes první mapu uvidíme Catalyst, druhou Neon Violet Square a v případě nerozhodného stavu uvidíme Acid Plant. Všechny ostatní poprosím, když budete škrtat, tak si škrtejte v chatu, jestli chcete, ve hře je chat Ovachamp, a když ne, tak stačí si tady přijít papírek a můžete škrtat papírkem. Z mojí strany je to vše, hráči, kteří hrajou první zápas, si můžou k počítačům a normálně se napojte, najděte se a klidně už začněte hrát mezi sebou. Gonna hurt, man. That ain't no lie. You lost the last five in a row. Whoa. Now I might as well tell you that I'm not gonna stop till I make you cry. So lay down. From here to eternity.
gonna GG. All that I do is just to get to you. You're gonna lose it. I'll make you rage quit. Think I'm OP. You're just easy. Guess what? Guess what? You're gonna GG. Every single thing you pay never seems to go your way. And you're gonna lose it again. I'll make sure of that. And now that you finally have to play versus me.
Tak dobré ráno. Dobré ráno. Dámy a pánové, nebo já mám aspoň ještě ráno a budu ho mít ještě tak 6 hodin. My vás zdravíme z ostravského herního loupěte. Přemýšlím, jestli to vedle slyšet na plátně. Jo? Je to slyšet. Je to slyšet. Doufám, je že nebude halo. Dost. Snad nebude halo, snad nebude ozvěna. Výborně. Tak jo, jdem do první hry, nebudem takový ty prostoje na povídání, na to bude čas ještě dneska, mám pocit, že ho bude hodně toho času, takže jdem do první hry, hnedka zavře nám dveře, já jenom zavřu. A jsem zavřeno? Mě bude vadit, že se slyším normálně, mě bude vadit, že se slyším, jak mluvím. Ale na to se po dvou hrách zvykneš. Každopádně začali jsme přibližně o nějakých 6 minut dřív, než je normálně plánovaný harmonogram, ale tak... Ale my to vynahradíme tím, že budeme končit tak o 2 hodiny později, než je plánovaný harmonogram. Přesně tak. Tak jak je to klasika vždycky. Zatím asi k úvodu hráčů, tak v levém horním rohu, tak dobře. Máme Terana v zelených trenkách našeho Kortyho. A... Já v pravém horním rohu. To bylo unikátní. Výborně, to takhle. A dobrý, už to mám. A v pravém dolním rohu tak máme Vídat z E, který tohle interview zapnul po 2 letech, tak uvidíme, jestli bude schopný aspoň jednu z nejlepších českých teranů, Kortymu, vzít alespoň jednu mapu třeba nějakým Bailing Bustem. Každopádně jenom je zapotřebí asi říct, že tohle je round robin, to znamená každý hraje s každým v podstatě ve skupinách, skupiny jsou po 3 hráčích a každý z té skupiny postupuje, nicméně vítězové skupin postupují rovnou do osmi finále, přesně tak. Takže to vítězství tady má jakousi hodnotu přece jenom. Dá se říct, pochopitelně pokud postupíte do osmi finále, tak logicky máte o jednoho nebo dva oponenty méně, které by vás mohly potom následně v pavouku vyřadit, to znamená, že si pojistíte jeden postup v tom pavouku. A je to single elimination pavouk, takže i ta jedna hra může být rozhodující, je to BO3 až do pozdější fáze turnaje. Každopádně jdeme se podívat na to, co tady pro nás připravují kluci, zatím to vypadá celkem standardně. Zerský hráč jede gaz a furt těží. On jede rychlost pro linky a furt těží gas. Nepřestal. To by mohlo být nějaké znamení pro nějaké two base muty. Vída se tady snaží surround z toho Reapera, Queena už je venku. Lingové tady chaseou a Korty možná přijde od toho Reapera těsně. Já si myslím, že kdyby Korty přišel od toho Reapera, tak mě měl napsat GG a leavenout to. Já si myslím taky, jako jakmile tam přijde Reapera, tak to není dobré znamení, psychicky ho to rozhodí. Je to první hra, to tak... Od Korty už tady máme druhý barak s techlabou, následuje faktorka, to znamená, že je možné, že nějaký double medevac drop přijde na scénu. Vída hraje poměrně safe, má 4 linky, spinecrawler a nekapnul ten gas, takže to může být velice, velice, velice safe to base muti. Furt gas, přidává layer, nemá třetí bázi a furt má jenom jeden gas, nemá bailing nest. Tohle to bude buď velice specifický build order, anebo nějaká zvláštní záležitost. Zatím teda všechno nasvědčuje to base mutu, už je na cestě druhý, třetí gas. Vídovi popla speeda na ty 4 linky, to znamená, že Reaper už by pro ně neměl být žádná hrozba. A tady to je přesně ono, Korty už momentálně tlačí, už má venku 8, proč tam správně 8, ne, ano, 8 areňáků, na cestě máme starport a vlastně Korty z největší pravděpodobnosti udělá timing push, který se stává ze 2 medivaků a 16 areňáků se Steamem, ale to je opravdu jenom push, ovšem velice silný push, na který když Zerk není připraven, tak ho to může i stát hru. Ovšem behind, co bude teda dropovat, tak ještě bude expandovat a bude se snažit udělat co největší škody, hlavně o ty mary nějaké nepřijít. Tady je problém, že náš zerský hráč nemá moc, jak se vypořádat s tímhle s tím dropem. On muty nestihne, dělá hydry, rychlé hydry nakonec na dvou bázích. Takže rychlý two base, tak dobře, bude mít čím se vypořádat s tím dropem bonus 5, bude mít hydry. Chtěl jsem říct, že nemá bailingy, nemá nic, co by mohlo zlikvidovat velkou skupinu mariňáků a ti mutové by na tohle nebyli dobrý counter. Leda, že by se jim podařilo odchytit ty medivaky, ale tady ten drop přichází dřív, než přijdou ti mutové. Takže tím, že tady budou hydry, hromada hyder, a Korty to naskoutuje. A Korty to naskoutil. Korty naskoutil ty hydry.
Možná Korty změní taktiku, nebude pušovat, bude jenom čistit creep, možná denajovat tu třetí základnu, která od Zerga přichází až teprve teďka. Korty naložil medivaky, letí přes mapu a uvidíme, jestli se vydá jenom na stornoté třetí, což by nebyl problém, protože tam není creep a hydry přece jenom nepatří k těm mobilnějším jednotkám. Takže denaj třetí by byl určitě snadný, ale možná, že Korty zatouží po něčem trošku větším, po nějakém větším cíli a zkusí dropnout jinam. Přesně tak, jako tady ta třetí určitě padne, protože 16 nastumaných mede nějakou, Vida to ví, to nestihne obránit, instantní cancel. Ovšem Vida je docela pozadu v těžičích, on se hodně bal asi nějaké proxiny nebo něco, na cestě máme další queenu a už teďkon Korty vede o 8 mariňáků, pardon, 8 mesíček. A ono to vypadá, že Korty možná vyhraje jenom tady tím pushem, protože on prostě Vida nemá armádu. Vida tady obětoval hodně té ekonomiky na začátku hry, udělal tam ten crawler a teďka nemá čím se bránit proti tady tomuhle velmi jako silnému dropu nebo útoku mariňáků, takže tady tímhle s tím ta hra si pomalu ale jistě končí, tady už není nic, co by Vida mohl udělat, mu vypadnou nějaké hydry, ale 12 hyder, což je jako super, ale v okamžiku, kdy přišel o tu třetí expanzi, přišel vlastně o veškerou ekonomiku na přirozené, tak sice tady tohle to vyčistí, ale otázka je za jakou cenu. Tady to vyčistí, ovšem tady to je ten problém, že Korty už má skoro dvounásobný supply. Ano, Vida momentálně teďkon defnul, devíti hydra má tady ten double drop, zabil všechny mady nějaké, ovšem medevaky přežili. Ovšem u Kortyho doma tak už je třetí báze, a ještě mu popne plus jednička, v produkci máme tanky, další mariňáci, Korty předává další tři raxy, armorku. Ne, Korty rozjel tu ekonomiku silně, teďka může na dvou bázích produkovat, předpokládám, že nebude asi zabírat ani třetí a ukončí to teďka na dvou bázích, vezme první dva tanky s těmi pušné hromadu, on má, dobře, zabere si třetí bázi, protože nechce vypadnout z tempa, ale teďka v podstatě tak, tady ví, že ten Zerg je na lopatkách. Přesně tak, tady není jediný důvod, proč nepřeletět s tím CCčkem. Vida sice má už plus jedničkový Kerpix, který je velice důležitý do Terana, pochopitelně, protože Teran má veliké DPSko. Ovšem na tom stylu, že má malý damage, ovšem velice rychle. Tak. To znamená, že každý výstřel minus jedna, ono to potom v těch fightech je znát. Na cestě máme další tank, dalších, kolik to je? Dalších hodně. 20 mariňáků. Asi dost mariňáků. Razerlingové tady tropí nějaké neplechy, ale to asi nedopadne, kvůli tomu se Korty otáčet nebude. A Korty už je u základny našeho zerského hráče a Vida tady má pár hider. Dělá prvního lurkra, ale ten je bohužel na nešťastném místě, takže tady tohle Korty prostě... Korty to vyhrál tím prvním pushem, tady tohle už je jenom formalita. Korty to tím, že zlikvidoval tu ekonomiku zerského hráče předtím, tak tady tohle už je opravdu jenom formální záležitost tady tenhle ten push. Lurkři by byli úžasní, Korty má ale tři command centra, kdyby tam těch lurkrů bylo trochu víc, možná se dalo něco dělat, Korty už tady jenom dropuje přímo na ty lurkry. Korty přímo na ty lurkry rozdropuje to, aby eliminoval veškerý splash a tady to už vypadá, že už jako nestarý, už to prakticky Vida nemá čem defnout a je tu GG. Je tu GG první hry? To znamená, že Korty vede 1-0. Tak, skupina je na BO3 také a my se podíváme na druhou mapu za chvilku. Podíváme se na to, jak na kameru hráčů, což je unikátní věc celkem. Korty z nějakého důvodu vstává. Korty si myslí, že už to má dobrý. Korty asi potřebuje nepotřebu. A mezi tím založím druhou mapu a hodím jen... A to bude Ultraviolet Square? To bude jenom Violet Square, přesně tak. To je jedna z mých nejoblíbenějších map.
Tak jsme zpátky, oba dva hráče se vrátili už svěží. My jsme začali, tak nějak jako hodně zostra, tak jak se těšíš dneska, Ivanide? Já se dneska těším hodně, tady hodně kvalitních hráčů, těším se. Koho typuješ na vítěze celého turnaje? Netroufám se říct, ale jako každý čekáme minimálně od Blue Cheese, velice, Blue Cheese, jasně. Velice jako vysoký. Oba slovenští hráči asi budou usilovat o, nebo nevím, jestli tady není víc, teďka mě napadlo. Je tady víc Slováků, jaký myslíš druhýho? Hopta. Hopta, aha. Myslím, si, že... myslím, že by taky byl schopný usilovat o první místo určitě. A samozřejmě z českých zástupců uvidíme, jak zahraje Tomikus třeba. Uvidíme. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Tím, že je to single elimination, tak se může stát v podstatě cokoliv. Přesně tak, jako. On je tady sice tady je loser's bracket, ovšem tady ten turnaj to nefunguje tím způsobem, že potom vítěz loser's bracketu by se dostal do semifinále a on korty liftnul command centrum a automaticky přelétává na gold. Zajímalo by mě, jestli už tady to vída, pokud to teď po dvou letech zapnul, jestli něco takového viděl. Tak tohle to, já si to pamatuju ještě z Metalopolis, když se tady tohle z toho... Přesně, Metalopolis, ano. Hrávalo na Metalopolisu, kde teraní občas přeletěli hnedka na zlato. A ano, ze začátku to bylo funkční. Uvidíme, jestli to bude funkční tentokrát. Vída by mohl zkusit, já bych se třeba být Kortym bál toho, že Vída po té první mapě zkusí nějaký brutální agresi, zahraje 12 pool nebo něco takového a prostě zkusí toho Terana překvapit. To bych taky čekal nějaký one base, Baneling Bust, jenom sice s položenou naturálkou, ale bez jakýchkoliv drona, čistě jenom na 16 dronách. A Korty už tady jeden nejistotu zadává klasik. A je to Turax, to vypadá na nějakou agresi. Z největší pravděpodobnosti to budou asi Turax 3 a Vída scoutovat. Vída posílá velice rychlého drona na scout a s tím samozřejmě zjistí, že ta jenom Korty není na té mapě. Takže bude muset hledat a pravděpodobně ho napadne velice rychle. Velice rychle říkat už toho droníka, už ho ovládá, teďka trošku panikaří a pravděpodobně ho pošle na to zlato, kam jinam by tady Korty mohl letět? Kudema to našiftoval, on to našiftoval kolem mapy, jestli se nahoru Vída nemyslí, že tady ta mapa je třeba pro více hráčů, protože, ale on projede kolem to zlato a on to uvidí. On uvidí to, samozřejmě tu expanzi, otázka jak na to zareaguje, Korty tam bude mít nějaké mariňáky, může přidat bunkr, jakmile uvidí toho droníka, myslím si, že přidá bunkr, nebo možná půjde do agrese, má 3 baraxy, přidává Adony, teďka kdyby začal Vída masit zerlingy, tak si nejsem jistý, jestli to Korty může ustát. Já si myslím, že přesně pro tady ten případ, jak tady Korty má to SCVčko, on kdyby viděl tady nějakou agresi z těch zerglingů, která a jakože přijde, tak... Vída přidává další gaz? Tak... Promiň, že ti do toho skáču. Takže by nějaké... Možná roučové. Nějaký... Roučové, chtěl jsem říct, že by zkusil push roučů na dvou bázích a tu druhou používat v podstatě jako makro hatchery jenom kvůli larvám. I to je možné. Už hrajeme po peči, to znamená, nejsou tady dropy o víku, což... I ani v tomhle případě nebylo až tak zajímavý asi. Dropový tady jsou ale špoléru, který bohužel teďko nestíhá a na cestě máme Baneling Nest a Vída se pokusí, a na cestě už Metabolic Boost a Vída se pokusí tady Baneling Bustnout, pardon, tady ten gold a tady není žádný bunkr nic a ovšem Korty už se tady kouká, pokud tady něco Vída nemorfuje, ovšem ten se vylekal, stahuje se s tady těmi 4 lingy. A Korty hledá ovíky, Korty je na lovu, ale toho Overlorda minul, takže to je velká škoda, protože to by samozřejmě pro Vídu znamenalo supply block, ve kterém on stejně je teďka, ale udělal jednoho Overlorda, kdyby o jednoho přišel, prodloužilo by se to naprosto zásadně. On staví crawlera vepředu, tam si nejsem jistý, jestli ten crawler úplně bude dostatečně agresivní. Vída ho má čistě na defense, mu je to jasné, že to bude něco agresivního, protože terén je one base, on už nedělá více SCVček. On má momentálně 16, 17, 18 SCVček a nehodlá jich dělat víc. Jsou na cestě, vlastně už jsou teda dokončeny 3 raxy, Steampack je dokončen a on Korty chce udělat nějaký podobný timing push jako minulou hru, ale z one baseu. Přesně tak, možná vezme nějaký tank k tomu puši. Minule jsme viděli jenom drop vlastně dvou medivaků plných mariňáků, což... by se dalo umikrovat možná, protože ten creep Vída úplně nerozšiřuje. Každopádně, kdyby tam přidal nějaký siege tank, bude to proti pomalým bailingům, které očekávám, celkem velká síla. Přesně tak, ovšem problém je v tom, že on Korty z one baseu ještě, aby do tady toho dělal tanky, úplně si nejsem jistý, jestli by to utáhl. Momentálně Kortyho ekonomika
je fakt jako, on utrácí úplně všechno na cestě. Prakticky stále marňáci po dvou, dokonce kecam, dokonce po pěti. Combat Shield máme na cestě, Evo Chamber a Vida se připravuje na tu agresi, která z toho onebaseu přijde, akorát mi od Vídy. Bohužel, dva banelingové dosíčka, to není vůbec dobrý trade, ale toho Vida dělá runbuy. Vida dělá runbuy, což by mohlo do určité míry fungovat, nicméně Korty nechce tady tu mapu dohrávat nějak do makrohry, to znamená, že Vidův runbuy bude jenom o tom, že Korty třeba nebude mít suroviny na to, aby posílal další podporu pro ten svůj push, který je ale zatraceně silný. Je to hromada mariňáků, dva medivaky a myslím si, že se tam někde bude řídit ten tank za chvilku. A teď tady máme dva simultánní útoky. Korty výborně vyfokusoval ty dva banelingy prakticky, který jediný byl schopný ohrozit jeho mariňáky. A vidím to s Vídou velice skepticky. Tady už prostě není víc jednotek. Vída přichází téměř o všechny drony, nejspíš LR padne. Stahuje se s jedním zerglingem, který ovšem do těch asi 16 mariňáků nebo kolik je, tak neudělá úplně dost velké škody. A Korty je prostě s nastavovaným double dropem u Vídy doma a to je GG. Ani ten tank nebyl nakonec zapotřebí, bylo tam jenom pár bailingů. Vída zkusil jako odříznout tu podporu toho puše, ale bohužel to samo o sobě nestačilo. Ten push byl silný sám o sobě. Přesně tak, tady vidíme na kameře krásné podání rukou k zachování přátelské atmosféry. A kdo nás čeká další? Koukám se jako na harmonogram. Korty s Kejrasem? Od 10 hodin, což je za 50 minut, tak by měl hrát Korty proti Kejrasovi. Což si myslím, že se posune, řekněme, o 45 minut. Tak o 45 minut. Ještě se zeptáme Miniho, jestli chce opět vyškrtávat mapy znova před plátnem, nebo jakou to má představu a za chvíli jsme zpět? Za chvíli jsme zpět.